Následující rozhovor mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Staňte se členy našeho kmene i vy. Jděte na www.dvtv.cz a získejte videa v plné délce, podcasty, elektronický časopis a řadu dalších bonusů. Děkujeme. Kukačky, Zlatá labuť, Guru, O mě se neboj, První republika, Vyprávěj nebo Horákovi. To je průřez projekty, na kterých pracoval režisér Biser Arichtev, který je hostem DVTV. Zdravím tě, ahoj. Ahoj. Už podle toho oslovení je jasné, že tě znám, tudíž si budeme tykat. Jeden seriál za druhým, ale skoro žádný film. Jak se to tak stalo? Nepřišla příležitost nebo by tě to nebavilo? No, nějaké příležitosti přišly, ale já jsem většinou neměl čas, protože jsem dělal ten seriál. Takže jako mnohdy se to prostě nepotkalo téma, byly tam věci, které jsem třeba ani nechtěl dělat, protože jsem si říkal, když už bych chtěl dělat kino a opravdu si na něho udělal ten prostor, protože už je to takový, jako, taková ta vyšší, pro mě jako vyšší třída filmařiny, nebo vlastně toho vyprávění, tak jsem si vždycky říkal, že bych rád jako přinesl nějaké téma, které by zase zarezonovalo jako společností. A čím jsem jako starší, tak tím vlastně se tím momentem toho tématu zabývám jako víc a víc. Mm-hmm. Protože... Tak co by tedy takový scénář musel mít, aby se do toho s radostí pustil? Musím mít nějaký jako společenský přesah ideálně. Nebo lidský. Mm-hmm. To jsou jako dva momenty, které jsou jako pro mě asi nejdůležitější v téhle disciplíně, dejme tomu. Teď mám v ruce jeden bulharský scénář, který je teda neuvěřitelný. Je vlastně postavený trošku jako Goodbye Lenin, že vlastně se tak jako usmíváš celým tím filmem, bavíš se a ve finále tě jako zamrazí a tak ti to chytne za srdce a sevře tě to jako hodně silná emoce a to je něco, co vlastně bych třeba fakt jako chtěl dělat. Jako my na tom pracujeme to profinancovat v tom Bulharsku, protože tam bych to měl dělat s takovou partou bezvadných lidí a teď zrovna chystám snad jako v dubnu cestu do Bulharska, abychom se o tom bavili. Aniž bych to chtěla zakřiknout a ne, že bych ti to nepřála, to v žádném případě, ale kdyby náhodou tady tahle ta příležitost s filmem nevyšla, kdyby nevyšla žádná příležitost, mrzelo by tě to? Ne, jako já to říkám asi často, ale já vlastně asi pořád tak jako mám v sobě nějak, že kdybych jako nerežíroval, tak bych vlastně asi nebyl úplně jako nešťastný, protože to není můj dětský sen vlastně dělat režii, ale spadl jsem do toho tak, že se ukázalo, že asi na to mám nějaký talent, nebo nevím, jak to jako nazvat a baví mě to, ale zase na druhou stranu nebyl bych nešťastný, kdybych už jako nenatočil v životě žádný film, nebo možná ani netolik jako seriál, jako, že vlastně asi bych se věnoval něčemu jinému. Scénaristické ambice nemá, že by si to prostě vytvořil si sám scénář a zároveň by si to sám zrežíroval. Nemám, no. Ta otázka byla hodněkrát na stole. Vlastně nejsem v tom rozpoložení, že bych jako se věnoval psaní scénářů. Baví mě vzít text, baví mě analyzovat si text, baví mě posunout vlastně ten text někam, kam si já třeba představuji, že by se mohl posouvat. To znamená, já jsem ten, kdo vezme ty scénáře, čtu a kladu ty nepříjemné otázky. Proč je tohle takhle a proč je tam to tak a má to takhle být a máte tohle vymyšlený a já bych chtěl, aby to bylo takhle a něco. A vlastně jsem vždycky na tom začátku v té partě těch nadšených jako lidí, kteří vzali ten projekt za toho narušitele a vlastně se mi to vyplácí, protože zjišťuju, že se mi daří odhalovat slabší místa, daří se mi řešit dopředu věci, které bych třeba řešil později v tom procesu a když mám dopředu vyřešené, jsem připravený do toho, tak je to vlastně velká pro mě výhoda a je to osvobozující. Vlastně tím, že opravdu jsem jako z větší části si myslím jako pracant, než jako talent jako v tomto smyslu, tak hodně věnuju jako té přípravě tomu se i sám dostat do nějakého rozpoložení, jako ponořit se do příběhu, do postav. Hodně se snažím ty příběhy jako prožívat s těma figurama, protože mě to pomáhá. Jako já si to potřebuju jako zažít nějak jako s každou tou figurkou, abych mohl tu situaci jako vlastně třeba dobře interpretovat nebo posouvat
tu věc samotnou. Ty jsi o filmu mluvil jako o vyšší filmařině, o vyšší metě. Nicméně, jak vnímáš samotný seriál? Je tam zase na druhou stranu tím, že je několikadílný, dejme tomu. Víc prostoru pro vyprávění, víc prostoru na dokreslení třeba vedlejších postav? Ten film je samotná, jako jsou to samozřejmě jako dost jako svébytné disciplíny. Ale z mého pohledu ten film je vyšší řád jako z toho důvodu, že by měl teda obsahovat jako nějaké konkrétnější sdělení. Jako nemusí řádově oslovit tak široké publikum jako televize. Mm-hmm. Ta televize to má většinou v zadání, jako, nebo respektive v žánru, ve kterém se pohybuju já, to znamená v žánru těch rodinných seriálů nebo těch nějakých společenských jako dramat nebo melodramat. Se zadáním už dostaneš rovnou ambici, kolik lidí by se na to mělo koukat? Tak rodinný seriál je většinou stavený tak, že ty nůžky jsou hodně rozšířené. Vlastně i ambice té televize je samozřejmě dostat k tomu, k té obrazovce vlastně co nejvíc lidí od co nejmladších po nejstarší a vždycky, nebo děje se to často, že v těch seriálech, a je to patrné, jako myslím si, že se to staví tak, aby si diváci našli ty svoje postavy, aby si máma našla svoji postavu, táta našla svoji postavu a vlastně dokázali se v tom příběhu s někým zžít. A tam vlastně to je polovina toho úspěchu a druhá polovina je toho, že je to vlastně dobře odvedená práce, že je to dobře odvyprávěné a že je tam téma zajímavé, které jako ty lidi baví. Nemají vlastně Češi seriály tak trošku v DNA už od Nemocnice na kraji města? Nebo jak vnímáš český národ? Já si myslím, že to asi lidi baví se vracet k někomu do rodiny, baví se vracet k tématu, baví se vracet jako ke svým postavám, protože je to malinko daný tím, že trošku to víc poznáváte. Člověk jako poznává víc tu postavu dál a dál a dál a rozšiřuje si nějakým způsobem a ne jako povědomí o tom, co se děje v tom příběhu. Asi proto to ty lidi baví, že jsou schopni jako s tím nějakou dobu jít, že to není jako jen tak, že to rychle jde pryč a ztratí se to, nevím. Nevím, čem to je. Možná, že jo. Jako je pravda, že seriály jako našich velkých jako prostě televizních autorů, režisérů a scénáristů byly vždycky hodně oblíbené. Jako říká se, že vylidňovali ulice a podobně.